Ahoj všem, dneska je skvělý počasí, já teď pojedu domů z práce a na mapě jsem si našel ještě takové jedno územíčko, který jsem neprozkoumal, tak se tam pojede podívat. Pokračujte 1,5 kilometru. Já jsem původně myslel, že tuhle tu outdoorku, že už nebudu používat a že všechno budu točit přes tu bezrcadlovku. Budu jí mít na tom gimbalu a udělám si různý držáky a budu jí mít na autě. Zkoušel jsem to na autě. Tady to vidíte, klepe se to šíleně, ten gimbal to neustojí, jo? Takový to jemný malý klepání neustojí. Takže já si tenhle ten klip, který jsem tam přidělal, zase vrátím. No a budu točit dál takový ty outdoorový, takový jako jemně akční záběr budu točit na outdoorku. Bohužel, no. Škoda. No a my se pojedeme podívat tamhle dozadu. Tak tady se dál asi nedostanu, jako asi by to šlo, úplně je to takový kartáč tady, je to totálně zarostlý a vypadá to na nějakou starou vojenskou cestu. Takže já budu muset asi vycouvat teda, no, zase zpátky, protože tady to fakt nejde, no. Je to zarostlý a nevím, jako žádnou značku jsem neviděl, že se sem nesmí teda, no, ale na mapách je to takový zvláštní objekt. Takže už všem je to jasný. Tak to jo. Takže tady se jezdí na kolech, jenom na kolech. Tady se jí se nesmí ani na koni. Ani na koni, ani na motorce. A auto tady není. Takže můj průzkum byl celkem rychlej. Tudy ne, pánové, no. Tady to nejde. Tady to jsou taky malý cestičky. A je to určený fakt na kolo, jo. Tady se myslím, že nějaká soutěž i na kolech, na enduro kolech. Tak jsem si myslel, podíval jsem se a nebudu to tady brázdit a kartáčovat. Tak to nebudu jako prudit, teď tady projel kolář. To by bylo blbý, někde ho potkat v nějakým fakt uzoučkým místečku. Ne, to ne.